Voda v menším bazénu i relaxační zóna napuštěna, tráva posečena, areál připraven. Tak to vypadá na městském koupališti v Rožnově pod Radhoštěm. Pro veřejnost tady otevřou hned, jak to dovolí počasí. Koupaliště má za sebou ty nejhlavnější přípravné práce. Jak vidíte za mnou, 25-metrový bazén už je napuštěný, i nerezový bazén už je napuštěný, vyčištěný samozřejmě předtím. Teď už se jenom čeká na to, až bude sluníčko, až bude trošku to ohřáté, ať můžeme návštěvníky pustit. Samozřejmě i trávnaté plochy jsou posekané. Čekáme už pouze jenom na pěkné počasí, aby jsme mohli donatírat 50-metrový bazén a tím pádem jsme na chystání. Zatím ale není jasné, kdy se tady objeví první návštěvníci. Co se týče termínu otevření, tak samozřejmě tím, že jsme už de facto na chystání, tak čekáme jenom na počasí. Jakmile bude opravdu příhodné počasí, hnedka otevřeme, zveřejníme to na našich webových stránkách, zveřejníme to samozřejmě na Facebooku a budeme o tom veřejnost informovat. I tady se bude během provozu a úklidu myslet na hygienická opatření. Nejnovější vládní prohlášení už povolilo také pohyb návštěvníků po celém areálu bez nutnosti používat roušky. Od 8. června je povolených až 500 lidí v jednu dobu na koupališti a samozřejmě budou používány jak ve sprchách, tak na toaletách, tak i v osušovnách a šatnách budou používány dezinfekce. Dezinfekce bude i u vchodu. Krytý bazén zůstane pravděpodobně uzavřen až do konce srpna. V případě, že by ale léto bylo dlouhodobě studené, je provozovatel připraven na pokyn vedení města krytý bazén otevřít.